Ahojky zlatíčka, ještě takhle před videjkem bych vám chtěla říct, že mám nový merch, jsou to Robloxový trička modrý, je to opět dělaný do mých barev, vlastně to hlavně modrý a je to Robloxový díky tomu, že tam jsou vlastně dvě moje postavičky, které jsme měli s mým merchem MKem, kalhotky a vlastně teďka s tou Mikčou. Doufám, že se vám to líbí, že mě se to strašně líbí a teďka si už užijte videjko, co je a mějte krásný den. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu. Dneska tady mám My Restaurant po delší době, asi po 3-4 týdnech, možná po měsíci, tyjo. Ne, po 3 týdnech bych řekla. A naposledy jsme vlastně měli díl, jak bych to řekla, věnovaný vám, jakoby fanouškům, že jsme hodnotili vlastně vaše restaurace a dneska to mám spíš opět zase zaměřený na sebe. Šetřila jsem, můžete si všimnout, že mám skoro 50 tisíc, což je fakt hodně a samozřejmě mám to nový, nevím jestli jsme, myslím, že tohle to jste ještě neviděli, mám to teda nově, dole mám udělanou černou podlahu a udělaný tý jakoby do takového toho romantického stylu, romantiárnu tady mám. Co říkáte? Je to takový jako jednoduchý, není to nic jakoby přeplácanýho. Měla jsem nějakou inspiraci, ale nechtěla jsem to přeplácaný a hlavně nechtěla jsem to kopčit, takže to mám takhle hezky udělaný jako do jednoduchýho stylu. Kuchyň je taková jako nic moc, jo, co si budem. Ale třeba to do budoucna ještě změním. Myslím si, že teďka je to dostačující, hlavně co se týče těch umyvadel, protože těch nikdy není dost. No nic, jdem se podívat do druhého patra. Tady to stále zatím mám udělaný takhle jenom jakoby na čtyřky. Předělala jsem to vlastně taky. A jenom teda na ty čtyřky kuchyně teda... Co se týče sporáků, tak je mnohem obsáhlejší. Ale co si budem, tady je víc lidí než dole. Dole z ty 3 stačej. A já dneska budu kupovat 3. patro. Vím, jsem celkem pozoru, ale co, tak nehraju to furt, jo. Takže jdem si koupit 3. Sakra, na to 4. nemám. V duchu jsem si říkala, jo, třeba na to 4. budu mít. Možná tak mám jako skoro... Ne. Nemám skoro vůbec nic, takže jdem do 3. Nějaký věci bych, myslím, že měla mít, ano. Něco jsem si už vlastně nakupovala, já vám to řeknu, ale upřímně teďka jsem si to ani nepamatovala, že jsem si to nakupovala. Sakra, jsem to tady jako, to má být, ano, krása tady. Doufám, že mi sem jako hned někoho nepošlou. Tady bych to možná chtěla udělat taky do takového toho hezčího by řekla jakoby stylu a teďka si ani nejsem jistá, jestli jsem dole měnila tu. Oh, tak já už jsem si nakupovala, vidíte, to si taky nepamatuju, no nevadí, tím líp pro mě. Jestli, teďka nevím, co jsem chtěla říct. Jo, podlahu jsem tady ještě jako by taky jsem nakoupila, no vidíte. Já to nehraju takovou dobu a dokonce mám i podlahu, to se mi celkem líbí. Tady taky asi budem dělat takhle, jakoby, zatím to udělám přesně na ty stoly, jo. Nebudu kecat, chci mít hlavně ty stoly, co se týče těch židlí a stolů, hezky udělaný. A jako aby taky to, aby se cítili, že každý vlastně má svůj prostor. Já vám teda jakoby, nebudu objednávat, ano, ať sem někdo dojde. A myslím si, nebo chci to udělat vlastně do tohoto stylu, do toho černo-bílýho. Sice podlaha nebude černá, to máme dole, ale ta hnědá se mi fakt jako líbí. A tady bychom možná mohli dát jenom trojku. Sem dáme, anebo dvojku. Ne, sem dáme dvojku. Sem dáme do kraje 2. A to vypadá jako fakt jako hezky. Jo, to se mi líbí. Tady uděláme tady takhle větší, anebo dáme 3. Tady dáme 3. Takhle dobrý. Krása. Asi takhle budu dělat, to mám přesně udělaný vlastně u toho spodního patra, u toho 2. A kuchaři sem nechtějí, jo. No, tak já vám něco dám, že jo. Tak já tady něco dělám, nestojím. Sice asi bych mohla koupit nějakýho
kuchaře dalšího. Já peníze na to mám a teďka si vlastně kupovat nějak extra nic nebudu. Takže jdem koupit dva kuchaře, koupíme. Třeba jim to půjde rychlejš, třeba ne. Teda bylo by fajn, kdyby jo. No vidíte, už tady jsou, super. Ještě tady takhle dáme dvě barokní židličky. Ještě možná sem koupím jednu. A uvidíme. Uvidíme. Zatím doděláme teda tohle. A mám tady dokonce 9 těch bílejch a 8 těch obsidiánových. To asi prodám. Což je úplně super, že to tady jde prodat. Ale nejdřív doděláme teda tohle. A vidím to tak, že možná... Uvidíme, jestli budu vydávat vůbec ještě jakoby další díl, to ještě jako si nejsem jistá, ale kdyby jo, tak bych asi udělala opět vlastně díl s fanouškama, že bych zase hodnotila vlastně vaše restaurace. To bych asi udělala, myslím si, že to je takový fajn, nebo mně se to aspoň líbí, že vlastně nemusím, vlastně vydělávám, ale nemusím nic dělat. Dobře, kdo by chtěl furt kecat, když tam jenom stojí, že jo, co si budem. Takhle aspoň teďka kecám, ale přitom vlastně stavím. A já tak koukám, chybí mi židle, takže budeme koupovat židle. Takže hned jak tohle dodělám, tak jdu koupit židle. Jo, jdu hned. Takže jdeme do prvního patra a jdeme do shopu. Tady hezky vezmeme dva stoly. Vypadá to, že možná jsem hned vedla, nevadím. A jdem koupit teda tohle. 3 židle nebo víc? Vezmu jich víc, vůbec nevadí, když jich vezmu jakože víc. 2 a 4. Jo, ještě na, jakoby na jeden stůl, co dodělávám teďka, tak mi to vyzbyde. A ještě jeden, co vlastně tam přidáme, tak mi to taky vyzbyde. Sice asi sem už teda stoly nebudem dávat, takže dáme stůl ještě pak sem. Asi možná ten čtyřkovej bych sem ještě dala. Sem. Sem? Ne, sem bych ho dala. Jo, sem bych ho dala. Takhle si hezky naznačíme ty 4 krása. Jo, to se mi líbí, to se mi líbí. Takže tam uděláme tohle. Ha, pecko jídní. Teďka už tam budu dodělávat i ty... No, chápeme se, to, co už tam nemám. A já jsem si kupovala i kytky, hustý. Uvidíte, co já si nekoupím. Ani o tom nevím. Že jedna kytička sem a druhá sem. Nechci tam. A nebo sem, ne, možná ji posunu. Možná je posunu. Ještě jako takhle hezký blíž. Krása. O, já to můžu dát i do toho, hustý. Tak to jsem třeba nevěděla. No, vidíte. Možná dám kytku sem a možná do toho rohu, takže tady bych to možná zatím vymazala, zatím to nechám jenom v tom rohu, sice musím říct, že se mi to líbilo s tím, ale dáme do rohu, nedáme do rohu. Tak nic, tak to tam necháme, tyhle ty 3, co jsme měli tady, možná to dám i dolů, to se mi celkem líbí. A já jdu zatím dodělat nějak postupně tuhle podlahu. Sakra, všimli jste si, že jak já to pokládám jakkoliv, jak to není slitý? No nevadí. To nevadí, to nevadí. Prostě je taková jako originální, jak to říct. Tady je tak trochu originální. A toho si nikdo nevšimne, teda doufám. A já jdu možná koupit zbylou, ne do třetí patra jsem nechtěla, zbylou tu podlahu. Protože tahle se mi nelíbí, ježišmarja, teď, kterou jsem kupovala. Támhle tu bych řekla, byla to tahle, myslím. Tak nějak nakoupíme možná hodně. Peněz mám dost, takže vůbec nevadí, když ji koupíme fakt hodně, pak to když tak prodáme. To by možná mohlo stačit, ne? Zkusíme a uvidíme. Jsme opět tady nahoře. Dodělávám teda tu podlahu, možná jestli se mi fakt bude chtít s tím... srát, když to tak řeknu. Jakoby, chápeme se, piplat. Tak to možná předělám tu podlahu, ale teďka se mi fakt nechce. Takže na to kašlu. Pro mě je důležitý udělat tu podlahu tady, kde jsou vlastně ty stoly a vypadá to, že budu muset ještě jít do krámu. Nevadím. A v té kuchyni mi to nevadí, když to nebude. A jdu ještě pro podlahu. Čekala jsem, nebo doufala jsem, že to bude stačit a ono jako houby, nebude.
Dobrá, tak já jdu pro další podlahu. Možná tohle je asi na tom nejvíc takový otravný, že když najednou chcete mít už něco hotového a nemáte podlahu. To už by mělo stačit, takže jdeme nahoru a snad už to bude stačit. Možná bych dala jinou pak kuchyni, ale do té se mi zatím jako nechce. Protože až, no prostě se mi nechce. Jednoduše. Nebudu kecat, Markéty a Lína, to už víte. A krása. Ono to vystačilo, takže ještě zakryju tady tyhle ty místa pod tou, pod tím ohoubořským. Mně se to líbí, co vám? Ten kontrast tý bílý s tou hnědou je hezký, teda až na to, že jsem to položila jinak, ale to nevadí, to nevadí. To si nikdo nevšimne, si myslím. Ještě možná bych sem dodala víc těch kytek, ať je to takový jako víc zelený. Víc zelený určitě, asi bych to tak viděla. Tady teda už nic, jo, 6 stolů. Ty asi už používat nebudu. A ještě tady mám teda podlahy světlou. Co to je za podlahu? Jo, bílý, jo, to jsem dávala sem totiž do druhého. Ne, tak kam jsem to dávala? Do kuchyně. Do kuchyně, jo, do kuchyně jsem to sem dávala, jasný, ha, vím, ne. No, já jdu asi prodat svý podlahy a nadbytečné věci, když to budu potřebovat, tak to jakoby znova koupím, to mi asi jako nevadí. Takže já jdu koupit, teda prodat tohle, tohle jdu prodat všechno, je jasný, tohle taky a tohle. Krása. Jsme o něco zase těžší, co se týče peněz a možná pak investuju do těch nových těch sporáků, ale tyhle si myslím, že zatím postačí, takže jdem na další rekapitulaci, nebo vlastně naší dnešní rekapitulaci, když to tak řeknu. Takže tady máme krásnou romantiku, vždy jenom pro dva, hezký červeno, černo, růžový. Takový to, ještě by tady nemuselo být vůbec jako moc světlo a takový to jako zhašený, takový to potemnělo, když to tak řeknu, třeba závěsy by se mi tam líbily, ale bohužel to už tady není. Tady máme takovou tu klasickou jídelnu, dá se říct, takovou tu školní jídelnu bych si představila. Teraz, kde není hluk jako ve školní jídelně, myslím si, že všichni z vás známe ten hluk ve školní jídelně, hlavně na základkách. Na střední už málo kdo chodí na nějaký obědy. Tam to bylo fakt brutální, co si tak já vzpomínám. Strašně velká místnost, strašně moc dětí, všichni se předháněli a přeskakovali. Ne, že bych to dělala, že jo. No, takže tady máme takovou krásnou jídelnu a tady máme takovou... Ne, no, bylo to určitě ne, ale takový to lepší než nějaká jídelna, bych řekl. Takže taková ta spíš... Bych už jako řekla, že taková ta restaurace, bych to asi tak viděla, asi určitě. Takže sem je to prostě každý něco úplně jinýho a myslím, že, vidíte, já už ani nemluvím, myslím si, že tady jsme to teda mohli ukončit. Postavený to máme, vypadá to celkem dobře, jenom je prostě Markéty jeli to a dala to jinak, ty podlahy, nevadí. Možná je škoda, že tady nejsou i jiný barvy, než jenom ta... Bílá, černá a červená, myslím, že. Těch linek, ale nevadí. Postačím si s tou černou, možná sem pak dám tu bílou, to možná bude vypadat líp. Teda myslím, že tam je bílá, nechci kecat, nepamatuju si to. A my se teda uvidíme u dalšího videjka. Tady končím, už nevím, co bych tady dala maximálně víc kytek, ale to bych musela najít nějaký místo na ty kytky, což se mi nechce vymýšlet, co si budem. Takže se mějte krásně a čus!